Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A to je moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. No tak dobře, můžete si jít hrát ven, ale dávej pozor na to. Děti si na zahradě hrají velice rádi. Tomáši, já hodím míč a ty ho musíš chytit. Tomíku, přestaň už štytat. Tome! Teď hoď míč zase ty mě a já ho musím chytit. Tomáši! Je mináčku. Ta škytavka kazí dětem celou hru. Už vím, jak takovou škytavku vyléčit. Musíš dělat to, co ti řeknu. Masíruj se na hlavě a současně na bříšku. Výborně, a škytavka je pryč. Zdá se, že Pepina léčba škytavky nezabrala. Dělal si to úplně špatně. Zkusíme lepší způsob, jak se zbavit škytavky. Nejprve skákej nahoru a dolů 3x po jedné noze. Teď mávej nahoru a dolů rukama a vyplázni jazyk. A teď zavři oči. Zatoč se dokola. 3x. Ani nová léčba Pepy nefungovala a Tom škytá dál. Kola. Je krásný slunečný den a Pepa s Tomem se projíždějí na svých kolech. To je ale moc pěkná dýně, tatínku. Tatínek je na svoji dýni náležitě pyšný. Dýně jsou to jediné, co umím vypěstovat. Nejspíš proto, že zbožňuji dýňový koláč. Honem, dělej! Dany, Zuzko, Rebeko! Pepa a její kamarádi, pes Dany, ovečka Zuzanka a zajíček Rebeka se projíždějí na kolech. Tomovi sotva stačí dech. Jedeš tak pomalu. Pojďme si dát závody k dýni vašeho tatínka. To klidně můžeme, ale musíme být velmi opatrní, abychom do ní nenarazili. Tatínek by byl moc smutný, kdyby se ta dýně rozbila. Neměj strach, Pepi. Jdeme na to. A tak si děti dali závod k dýni tatínka. Pozor na moje dýni. Dávej pozor, tatínkova dýně. Promiň, tati. Podívejte se na Toma, jede hrozně pomalu. Tom pořád ještě jezdí na dětském kole. To tvoje je také dětské, Pepi. Pořád máš ještě postranní kolečka. Já už umím jezdit bez postranních koleček. Já taky. Já taky. Jedeme zpátky na kopec. Jedeš taky, Pepi? Ne, raději zůstanu tady. Tak zatím ahoj. Ahoj. Pepa nechtěla na svém kole postranní kolečka. Tome, tohle je moje tajemná krabička. Je úplně prázdná. Musím najít něco, co si do ní dám. Tak jo. Tomáš chce Pepě pomoci. Díky, Tome. Ale co bude v krabičce, mohu znát jen já. Počkej za dveřmi, než si něco vyberu. Pepa vybrala pár tajných věcí, které si dala do krabičky. Teď už je moje krabička plná tajemství. Ale ty se nesmíš do ní dívat. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Ty se
Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne, ty pořád na všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle. Ne. Ty máš přece na hlavě. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala jsi tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. Oh, co to Tomáš má? Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi. Má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. Můžeš běžet, jak nejrychleji umíš, ale když není vítr, drak nevzlétne. Oh. Musíme prostě počkat, dokud nezačne víc foukat. Oh. Koukněte, vítr už se zvedá. Když teď fouká vítr, drak může vzlétnout. Začalo hodně foukat a teď už je vítr opravdu silný. Děkuji ti, tati. Tatínek raději pouští draka sám. Hurá! Tati, pust ho víš. Tatínkovi to jde moc dobře. Ano, jsem na tyhle věci tak trochu odborník. Pozor na stromy, aby se vám do nich drak nezamotal. Neboj, vím, co dělám. Pro páníčka, tatínkovi se zachytil drak do větví. Ale ne. Neboj se, tatínek draka sundá. Ano. Opatrně, je tam velká louže bláta. Obě děti strašně rády skáčou do louží. Smíme si zaskákat v louži? Prosím. Ne, nechci, abyste byli celý od bláta. Ustupte, děti. Tohle je to pravé místečko na náš piknik. Ano! To je nádhera být venku. Mohli bychom se proběhnout a zacvičit si. Já se chci najíst a pak si zdřímnout. A určitě nechci tady kolem běhat. Tatínek by se měl proběhnout. Má veliké bříško. Moje bříško není velké. Až později se proběhnu. Přestože nikdo jiný nechce. Pojďme jíst. Dobrý nápad, maminko. Mám hrozný hlad. Jsem nějaký ospalý? Myslela jsem, že ses chtěl proběhnout, tatínku. Později. Podívejte, tamhle je rybníček s kachnami. Mami, můžeme je nakrmit? Ano, naházejte jim zbytek chleba. Pepa s Tomem hrozně rádi krmí kachny. Mami, myslím, že by ještě chtěli chleba. To byl poslední kousek. Podle mě jim to stačilo. Promiň, paní kachno, ale žádný chleba už nemáme. Kachny by chtěli ještě. Takhle vypadá tatínkovo cvičení. Co? Co pak byste rádi?
Pepa vám už řekl, že žádný chleba nemáme. Mami, máme přece ten jahodový koláč. Jestli nějaký koláč zbyde, můžeš ho dát kach nám. Všichni milují maminčin jahodový domácí koláč. Hudební nástroje. Maminka s tatínkem uklízejí dům. Maminko, našel jsem na půdě tuhle starou krabici. Uhádne někdo, co je uvnitř? Ne. Je plná hudebních nástrojů. Jú. Jsou trochu staré a zaprášené. Ačiu. To jsou housle, na které jsem hrála, když jsem byla malá. Mami, mohla bys na ně zahrát? Už jsem na ně hrozně dlouho nehrála. Prosím, mami, zahraj na housle. Snad jsem to nezapomněla. Bravo. Skvělé. Mami, můžu to také zkusit? Drž je takhle. Ano, mami. To je divné, že mají takovýhle zvuk. Tomí, kdo chce zkusit? Drž je takhle, Tome. To také není ten správný zvuk. Hrát na housle je hrozně těžké. Pepi, třeba ti to půjde lépe s tímhle bubínkem. Děkuji ti, tati. To už zní lépe. Pepě se hraní na bubínek líbí. Oho, nádhera. Ano, zní to moc hezky. Tohle je tatínkova stará harmonika. Hrával jsem na ní mamince, když jsme se seznámili. O, tatínku, tu melodii znám. Zdá se, že Tom nechce být housenkou, chce být motýlkem. Tomíku, když já jsem byl malé prasátko, hrával jsem si rád na to, že jsem housenka. Je to ohromně snadné. Ukážu ti to. Nejprve si musíš opatrně lehnout na zem. A potom se plazíš všude kolem. Haha, ta jsem krásná housenka. Tom s dědečkem si to báječně užívají. Já jsem motýlek, já jsem malý krásný motýlek. Podívejte se, já jsem motýlek. Ano, Pepi, jsi nádherný motýl. Co to děláte? Pověz, dědečku. My si přece hrajeme na housenky. Já chci být také housenka jako vy. Už jsem taky housenka. Jsem housenka. Já jsem malá housenka, já jsem malá housenka, jak se máte, mám vás ráda, jsem malá housenka. To bylo zábavné. A jakým zvířátkem chcete být teď? Já nevím. Podívej, dědo, malá žabička. Co kdybyste si zahráli na malé žabičky? Žáby nejsou tak pěkné jako motýly nebo jako housenky. Ale žáby rády hrají stejnou hru jako vy. Že by si žáby rády hrály s panenka. Pepa s Tomem si hrají v ložnici maminky a tatínka. Ale co pak to je? Pepa našla krabici se starými šaty. Páni, no ne. To je tatínkův klobouk a tohle jsou maminčiny šaty. Tomášku, oblékneme se do toho a budeme jako maminka a tatínek. Tady máš tatínkův klobouk. A tady máš tatínkův kabát. Ahoj, tatínku. Teď je řada na mě. Tohle jsou maminčiny šaty. A tohle je její klobouk. No, že mi to
sluší. Tatínku, kde pak máš boty? No, já také potřebuji nějaké boty. Teď určitě vypadám nádherně, tak jako maminka. Pepa našla maminčina líčidla. Aha. Nejdřív trochu pudru. No, skvěle. A teď trošičku rtěnky. To jsem ale krásná maminka, no. Tak jdeme, tatínku. Je čas jít do práce. Maminka pracuje na počítači. Ahoj, Pepi. Ahoj, Tome. Prosím, co jsi říkala? Pepi, říkala jsem jen ahoj. No, já nejsem žádná Pepa, já jsem maminka. O, ano, samozřejmě. Ahoj, maminko. Zdravím. Mám nové červené botky. Tom s tatínkem hrají dánu. O, výborně, Tome. Tati, tati! Mám nové boty, jsou celé červené. No, vidím, moc hezké. Mami, líbí se ti moje nové boty? Ano, Pepi, vypadáš v nich ohromně elegantně. Tome, líbí se ti moje boty? Všichni nové boty obdivují. Ty nové boty se mi tak líbí, že už si je nikdy nesundám s nohou. Je čas na koupání. Pepa chce mít ty nové boty obuté i ve vaně. Pepa je už v noční košili, ale na nohou má stále nové boty. Pepa má ty nové botičky dokonce i v posteli. Pepi, vážně si ty boty nechceš sundat? Nechci si je sundat vůbec nikdy, mami. No dobře. Dobrou noc, děti. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. Dobrou noc, vy moje malá prasátka. Celou noc pršelo a zahrada je teď úplně rozmáčená. Maminka má na nohou holínky. Tatínek má také holínky. A má je i Tomáš. Jen Pepa má stále nové boty. Tom si jde hrát do mokré trávy. Ach jo, Pepa by si také ráda hrála v mokré trávě, ale nechce si ty nové boty namočit. Já si nemůžu hrát v mokré trávě. Já mám nejraději hrát na prolezání. Já mám ráda všechno. Hoho, tak je to nejlepší, Pepi. Tak zatím, Pepi. Ahoj. Tome, co máš nejraději ty? Ty sauja. Je mináčku, ale na téhle slavnosti žádní dinosauři nejsou. Možná bychom mohli najít balónek s dinosaurem. Víš určitě, že takové balónky existují, tatínku? Jsem si tím jistý. Můžeme si nejprve nechat namalovat obličej? Samozřejmě. Slečna zaječice namalovala kamarády jako tygříky. A je to hotové, Zuzko? Teď vypadáš jako tygr. Děkuji, slečna zaječice. Jú, ty máš ale hezký obličej, Zuzko. Jsi kočička? Ne, jsem tygr. Pepi, chtěla bys ses také nechat namalovat? Ano, prosím, mohla bych být jako slon? Jejda, vůbec nevím, jak slona udělat, ale umím dělat tygry. Dobře, tak tygra, prosím. Tak a je to, Pepi, teď je z tebe tygřík. Já jsem tygřík. Tome, a co bys chtěl být ty? Dinosaurus. Dinosaurus? A co místo toho tygr? Ty já umím výborně. Já jsem tygr. Já také. Tygři ale nedělají hav-hav. Jak to můžeš vědět? Protože tygři jsou větší kočky. Miau. A já jsem kočka. Máňo, mohla bys nás tedy naučit, jak se chová tygr? Jasně.
Tygři se velice pomalu plíží a pak skočí. Tygři rádi sami sebe olizují. Jú, už tolik. No, víš, řekl bych, že 3 svíčky budou stačit. Maminčin narozeninový dort je hotový. Hurá! Teď ještě udělat výzdobu v obývacím pokoji. Ahoj, mami. A tady jste. Už jsem se začínala trochu nudit. Mami, nechtěla by ses projít na zahradě? A mám snad na vybranou? Ne. Sbohem, mami. Hezky se projdi, my tě zavoláme, až budeš moct jít zpátky. Úplně jsem zapomněla, jak náročné je mít narozeniny. Tatínek s dětmi zdobí obývací pokoj. Je to zábavné. Na oslavu maminčiných narozenin právě přijeli babička s dědečkem. Všechno nejlepší, maminko. Ty nepůjdeš dovnitř? Já dovnitř nemůžu. Tatínek s dětmi mi tam připravují něco tajného k narozeninám. To je hezké. Tak zatím. Ahoj. Mami, chceš už se podívat dovnitř? Moc ráda. Zavři oči. Měj je stále zavřené, mami. 1, 2, 3. Otevři oči. Hodně štěstí a zdraví, maminko. To je ale krásné překvapení. Svoukni svíčky a něco si přej. Mami, rozbal si dárek. Uhádneš, co to je? Ne, nemám ani zdání. Otevři to a podívej se. To jsou překrásné šaty. Pepi, co to provádíš? Čistím si svůj zoubek pro zoubečkovou vílu, aby byl krásně čistý. Pepa se nemůže dočkat, až půjde spát. Dala pod polštář svůj zoubek pro zoubečkovou vílu. Dobrou noc, Pepi a Tome. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. Dobrou noc, vy moje malá prasátka. Tome, já spát nebudu. Víš co, zůstaneme celou noc vzhůru a počkáme na vílu. Ta víla má nějaké zpoždění. Zoubečkové víle to někdy trvá dlouho, než přijde. Kde ta víla jenom je? Co je to za hluk? Není to snad ta víla? Tome, neslyšíš nic? Tome! Ten hluk to byl Tom. Je tak unavený, že tvrdě usnul. Tomáš zůstat vzhůru nedokáže. Ale já ano. Já tedy ano. Počkám si na zoubkovou vílu. Já tedy rozhodně neusnu. Právě přichází zoubečková víla, ale Pepa tvrdě spí. Ahoj, Pepi. Chtěla bys tuhle minci vyměnit za svůj zoubek? To je ale krásný čistý zoubek. Děkuji ti, Pepi. Dobrou noc. Všem se to nové modré auto moc líbilo. V tomhle autě je spousta knoflíků. A k čemu je tenhle zelený knoflík, tati? Zkusíme to. To jsou kouzelná okna. Tati, stáhni ta kouzelná okna dolů. A k čemu je tady ten modrý knoflík? To nevím, zkusíme to. Mně se to nové auto líbí. Můžeme si ho nechat? Ne, to nemůžeme, Pepi. Jen jsme si ho pro dnešek půjčili. Oh,
myslím, že bude pršet. Tak to musím vytáhnout střechu. Takže, kterým knoflíkem se ta střecha vytahuje? Jejda, spletl jsem se. Aha, tohle bude určitě ten správný. Nové auto tatínka pěkně pokropilo. Ale tati, to také není střecha. Tenhle to je. Ne. Tenhle to je. Tatínek zapomněl, kterým knoflíkem se zavírá střecha. To nové auto mě nemá rádo. Zkusíme ten červený knoflík. A teď přestalo pršet. Můžeme tu střechu zase otevřít? Ano. Který to byl knoflík? Ten červený. Sláva! Pan Burác měl už auto opravené. Vaše auto je v pořádku. Hurá! Děkujeme vám za pomoc a drobné si nechte. Děkuji vám, tatínku. Naschledanou. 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 Tahle je ale opravdu složitá. Ale, tatínku, vždyť tu mapu držíš vzhůru nohama. Myslel jsem si to. Já už vím. Tenhle červený křížek ukazuje, kde je poklad. Ale kde jsou na zahradě tyhle dvě jabloně? To nevím. Chcete poradit? Ano, prosím. První vodítko najdete v láhvi. Ale kde je ta láhev? Já už ji vidím! Pepa našla první vodítko. Vzkaz v láhvi. Podívejte se všichni, tady je ta láhev. Výborně, Pepi. Podíváme se, co je tam napsáno. O, je to vzkaz od piráta. Mami, mohla bys nám to přečíst? Ten pirát má ale hrozný rukopis. Ten pirátský rukopis je perfektní. Ne, já to nemůžu rozluštit. Ten pirát jasně napsal, jděte po šipkách. Jděte po šipkách? Tomík našel druhé vodítko, značky ve tvaru šipek. Podívejte, ukazují tímhle směrem. Děti spěchají po šipkách. Pepa našla další vodítko. Klíč. Výborně, Pepi. Teď už jen stačí najít truhlu s pokladem a odemknout ji. Ale já už žádné značky nevidím. Neměla by ses podívat ještě do mapy? Vidíš? Jsou tam zakreslené dvě jabloně. Tady je nějaká jabloň. A tady je taky jabloň. Takže ten poklad musí být tady. Tak se koukneme. Nic vážného to není. Pepa má jen vyrážku. Budu brát medicínu. Ta vyrážka ti za chvíli zmizí, ale jestli chceš, můžu ti trošku medicíny dát. Ano, prosím. Bohužel to nemá moc dobrou chuť. Otevři hodně ústa, prosím. Jsi statečná holčička, že si to spolkla. Pepa musí zůstat v posteli. Zavolám později a uvidíme, jestli jí bude lépe. A mohou k Pepě návštěvy? Ano, může mít návštěvy. Není to nakažlivé. Naschledanou. Naschledanou, pane doktore. Mami, můžu už vstát? Pan doktor řekl, že musíš zůstat chvíli v posteli, Pepi. Ale řekl, že ti může přijít návštěva. Může přijít ovečka Zuzanka. Ovečka Zuzka je Pepina nejlepší kamarádka. Zavolám její mamince. Bé, zdravím vás. Mohla by Pepa mluvit se Zuzkou, prosím? Ahoj, Zuzo. Bé, ahoj, Pepi. Není mi moc dobře. Mám po obličeji červené skvrnky. Byl u tebe doktor? Ano, před chvílí odešel. Říkal, že to není moc dobré a že jsem moc statečná. Takže jsi skutečně nemocná? Ano, skutečně. Musím zůstat v posteli. Pan doktor mi dal medicínu, která chutnala opravdu strašidelně. Přijdu tě navštívit,
Vezmu si uniformu zdravotní sestřičky. Ovečka Zuzanka přišla Pepi navštívit a oblékla se jako zdravotní sestřička. Pes Dany a zajíc Rebeka přišli také na návštěvu. Ahoj, ahoj Pepi. Ahoj. A rukavice. Poběž, Tome, poběž. Pepa s Tomášem dělají do sněhu stopy. Ty stopy ve sněhu se jim hrozně líbí. Je, Mináčku. To není k smíchu. Tomíku, pojďme se koulovat. Pepa udělala sněhovou kouli. Se sněhem je báječná zábava. Tome, poběž zpátky, ty prasátko. Dost. Je, Mináčku, možná začala být hra až moc tvrdá. Promiň, Tomášku. Mám nápad, postavíme sněhuláka. A tak děti staví sněhuláka. Nejprve udělají tělo. Tak a tohle bude tělíčko sněhuláka. Tohle bude hlava sněhuláka. Musíme udělat ruce, oči a pusu. Haló, tady dědeček, slyším. Dědečku, ztratili jsme se po cestě k Větrnému hradu. Určitě má v ruce mapu tatínek. Ano, tatínek nás navádí podle mapy a teď je pěkně nabručený. Vůbec nejsem nabručený. Nejlépe se tam dostanete, když se budete držet na hlavní silnici, dokud nad sebou neuvidíte Větrný hrad. Děkujeme ti, dědo. Pojedeme po hlavní silnici a budeme vyhlížet Větrný hrad. Také jsem si to myslel. Podívejte, není to ten hrad? Ano, to je ten Větrný hrad. Do toho autíčko, ty to dokážeš. A tak celá rodina dorazila k Větrnému hradu. Jú, ten je ale vysoký. Pojďme dovnitř, ze zhora je překrásná vyhlídka. Jú, podívejte se na tu krásu. Mami, není tamhle dům babičky a dědečka? Ano, je. Je hrozně daleko. Pojďte se podívat dalekohledem. Prosím. Ano, ale hned potom se podívá Tomík. Jú. Díky dalekohledu je všechno větší. Vidím babičku s dědečkem. Podívej se, Tome. Babička, dědeček. Tomášek jim hned zamával. Ty hlupáčku, babička s dědou jsou moc daleko, než aby tě viděli mávat. Mám nápad, zavoláme jim. Jak se to hraje? Jedna osoba musí stát ke všem zády. A ostatní se k ní přibližují. Já budu stát zády. Pepa tedy stojí na místě a ostatní se přibližují. Ale když se Pepa otočí zpátky a uvidí, že se někdo hýbá, musí se ten dotyčný vrátit na start. Tome, pohnul ses. Zpátky na start. Mám tě, vyhrála jsem. Pohnula ses, než jsem začala. Podle pravidel se můžu hýbat, kdy chci. Že mám pravdu, Tome? Teď je řada na Katce, aby se postavila zády.
Pepa s Tomem musí stát naprosto bez hnutí. Pepi, pohnula ses. Zpátky na start. To není fér. Dívala ses moc dlouho. Podle pravidel se můžu dívat, jak dlouho chci. Zpátky na start. Tomáš je vítěz. Nezahrajem si něco jiného? Ano, ale jen když to bude hra pro dospělé. Já vím co. Zahrajeme si moji oblíbenou hru. Je i pro dospělé. Tomínku, ty víš, o jaké hře Pepi mluví? Pepina oblíbená hra je poskakování v blátivých kalužích. Tome, jestli budeš skákat v kalužích, musíš si obout holínky. A pro tebe jsem také jedny přinesla, Katko. Já jsem na skákání v kalužích už moc velká. Oho, to já také. Toma hrozně baví poskakovat v kalužích. Pepa by také ráda skákala, jenže chce vypadat jako velká holka. Slyšel jsem, že se tady bude skákat v kalužích. Maminka s tatínkem moc rádi poskakují v blátivých kalužích. To je dobrá hra. Ano, to je. Maminka se právě chystá palačinku obrátit. Hurá! Mohla si ji vyhodit, víš, maminko? Až budeš dělat svoji palačinku, můžeš nám to předvést, tatínku? První palačinka je pro Tomáška. Maminka na ní nalévá trochu syrupu. Je vynikající. A tahle palačinka je pro Pepi. Hurá! Měla si vyhodit, víš, maminko. Už jsem ti řekla, že budeš mít možnost nám to předvést, tatínku. Sirup, prosím. Výtečné. A tahle palačinka je pro maminku. Hurá! Pořád je nevyhazuješ dost vysoko, maminko. Příští palačinka je tvoje, tatínku, takže nám budeš moct ukázat, jak se to má dělat. Je výborná. Ho, sledujete mě všichni? Tajemství dobré palačinky je v tom, že se musí vyhodit co nejvýše do vzduchu. Jedna, dvě, tři, hopla! Celý tatínek? Možná to bylo až moc vysoko. To je ale škoda. To byla poslední palačinka. Nemělo by být těžké ji sundat dolů. Ale je to těžké. Tatínek na svoji palačinku nedosáhne. Neboj se, tatínku, myslím, že vím, jak ji sundat. Pojďme nahoru, děti. Maminka s tatínkem právě odjíždějí. Ty děti jsou tak hodné. Když jim maminka řekne spěte, okamžitě usnou. Takové hlídání je pouhá hračka. Tome, jsi vzhůru? To jsou ale divné zvuky. Neměli bychom se tam jít podívat? Pepi, Tome, vy nespíte? No tohle spí jako dřevo. Takže ten hluk rozhodně nemohli dělat Tomík s Pepičkou. Teď vůbec nic neslyším. Myslím, že opravdu oba dva tvrdě spí. Pojďme se dívat na televizi. Dnes budeme hovořit o růžích.
Mám rád pořady o zahradničení. Toto je trnitá růže. Při prořezávání začnete tím, že nejprve odstřihnete horní části. Kde mi plíje? A teď malé poskočení. Pety žuté. Pěkně ladně a jemně. Pety žuté. Ladně a jemně. Pety žuté. Jemně a ladně. Takový balet je ohromně zábavný. Ruce vzhůru. Představte si, že jste překrásné labutě. A jaký zvuk podle vás asi takové labutě vydávají? Bé. Ne. Oh. Bé, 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 bé. Jemně a ladně. Pepě se ten tanec moc líbí a dětem také. Pepa si vedla moc dobře. Tančila jsem s lehkostí a ladností. To muselo být hezké. Chceš vidět, jak jsem to dělala, mami? Nejdříve pojedeme domů a pak nám všem ukážeš, jak si to dělala. Naschledanou. Pepa dorazila s maminkou domů. Co je to za divný zvuk? Pepi, Tome, rychle, pojďte dovnitř. Mami, ozvala se velká rána. To zahřmělo, Pepi. To znamená, že přijde bouřka a bude veliký liják. Rychle běžte dovnitř, než to začne. Hoho, neplašte se, déšť je ještě hodně daleko. Obloha se začala čím dál víc zatahovat. Přicházela bouře. Pepi, Tome, vzali jste si ze zahrady všechny hračky? Dinosaurus. Dobře, dinosaurus je v bezpečí. Tedy, nechala jsem tedy ho na zahradě, celý se promáčí. Neboj se, Pepi, tatínek ti tedy ho zachrání. Ale pospíš si, tatínku, co nevidět začne pršet. Já se v bouřkách moc dobře vyznám, ještě pršet nebude. Hoho. Jak jsem říkal, ještě chvíli pršet nebude. Chudák tedy, je celý promáčený. Ano, ubohý tedy. Pojďme ho usušit. Chudinka tedy. Tak a je to. Jsi zase suchý. Čík! A co chudák tatínek? Já jsem taky promočený. O, omlouvám se, tatínku. Také tě osušíme. Tak a je to, tatínku. Jsi úplně suchý. O. Začíná nám pršet do domečku. Tomovi spadla mycí houba do louže. Tome, ty to auto zase celé zamažeš. Ukaž, já to umeju. Pepi, nepoužívej tu. Je špinavá. Jejda, jejda. Pepa polila tou špinavou vodou celé auto. Nevadí. Vezmeme zahradní hadici a celé to smyjeme. Ano, ano. Můžu ji držet?
Pepa drží hadici a tatínek pouští vodu. Kde ta voda je? Pepě, přestaň! Promiň, mami. Tatínku, prosím tě, vypni tu vodu. Jen žádnou paniku. Pro pána, všichni jsou mokří. Hlavně, že je auto umyté. Všichni jsme umytí. Převlékněte se a já zatím auto naleštím. Tak zatím. Ahoj. Tatínek leští auto tak důkladně, že se v něm dokonce i vidí. To je ale legrační obličej. Další legrační obličej. To je Pepa s Tomíkem. Co to je? Dinosaurus. Dinosaurus. Pojďme si vybrat nějakou zeleninu k obědu. Pepi, máš ráda rajčata? Ano, mám, dědečku. Tome, ty máš rád rajčata? Nemám. Tomík nikdy rajčata nejí. To je škoda. A co hlávkový salát? Já ho mám ráda. Já ne. Tom hlávkový salát rád nemá. Pro pána, snad najdu něco, co má Tomáš rád. A co takhle okurka? Foj. Tom nemá rád okurky ani hlávkový salát a dokonce ani rajčata. Pověz mi, jakou zeleninu máš, Tome, rád? Čokoládový dort. Ty jsi ale trumpera. Čokoládový dort není zelenina. Třeba bude mít Tomáš rád zeleninu, až z ní babička připraví výborný salát. Čerstvá rajčata, hlávkový salát a okurka. Nejprve je musíme umýt. Pepa s Tomem pomáhají babičce se zeleninou. Možná, že to už bude stačit. Babička udělala z rajčat, hlávkového salátu a okurky salát. Dědečku, zavolej všechny k obědu. Oběd! Babička udělala k obědu pizzu. A tady je salát z dědečkových rajčat, hlávkového salátu a okurky. Jen si všichni berte. Tyhle kolíky nepotřebujeme? No jistě, zapomněl jsem na kolíky. Ty kolíky jsou důležité, drží stan. A je to. Ale ten stan není moc velký. Když jsem byl ještě kluk, tak mi stačil. Ale teď se mi zdá být trochu malý. To proto, že jsi od té doby trochu povyrostl, tatínku. A ze všeho nejvíc ti povyrostlo bříško. Když mluvíme o bříšku, měli bychom uvařit oběd. Ano, ano. Nejprve musíme nazbírat klacíky na oheň. Ano. Děti pomáhají tatínkovi sbírat klacíky na oheň. Tome, já budu ty klacíky sbírat a ty je poneseš. Sbírání klacíků je zábavné. Výborně, to už stačí. To bude krásný táborový oheň. A teď ho zapálím. Tady máš zápalky. Nepotřebujeme zápalky. Tati, jak to chceš bez těch zápalek zapálit? Rozdělám oheň starým způsobem. Budu o sebe třít tyhle dva klacíky. Tatínek se snaží vykřesat jiskru, aby zapálil táborák. Kde máš ten oheň, tati? Už to bude. Hurá! Byla to hračka. A teď si můžeme sníst tu polévku. Poslouchejte zvuky přírody. Co je to, tati?
To je cvrkání cvrčků, Pepi. A co je tohle? To je sova. Podívej, tamhle je. Páni! A co je tohle za zvuk? O, to nevím. To je tatínkovo bříško. Hurá! Dětem se domeček na stromě moc líbil. Děkujeme ti, babičko. Děkujeme ti, dědečku. Kdo chce jít dovnitř první? Já. Tak tedy běž. Než vlezu do domečku, musím si nejdřív zout ty holínky. Už jsem v našem domečku. Tome, nechceš se jít také podívat dovnitř? Ano, kdo je to? Malé prasátko Tom vás chce navštívit. Může vstoupit? Pokud si zuje své zablácené holínky. Tome, zuj si holínky a můžeš jít Pepu navštívit. Kdo je to? Tomík. Ano, kdo je to? Tady maminka. Vejde se vám tam ještě návštěva? Musíš pronést tajná slova. Pak můžeš dál do domečku. Aha, a jaká jsou ta tajná slova? Musím ti je pošeptat. Ta tajná slova jsou tatínkovo velké bříško. Už rozumím. Řekni ta tajná slova. Tatínkovo velké bříško. Správně, tatínkovo velké bříško. To jsou dost hloupá tajná slova. Mami, než půjdeš dál, musíš si zout holínky. Jistě, že? Je tady místo i pro tatínka. Právě přijeli k domu strýčka a tetičky. Ahoj, teto a strejdo. Ahoj. Zdravím vás ve spolek. Nazdar, starší brácho. Strýček je bratr tatínka. Kateřina je Pepina a Tomova sestřenice. Ahoj, Káťo. Ahoj, Pepi. Ahoj, Tome. Chtěla bych vám něco ukázat. Počkej na nás. Tohle je moje nové loutkové divadlo. Udělal mi ho můj tatínek. Jo. Už jsem si udělala dvě loutky. Tahle ta se jmenuje Katka. Ahoj, já jsem prasátko Katka. A tohle je můj tatínek. Strýček. Ahoj, Pepi, já jsem váš strýček. Káťo, můžeme si s Tomem také udělat loutky? Ano. Kačenka maluje loutce oči. A teď já. Jasně. Jmenuji se Pepa. Tome, jakou loutku bys chtěl udělat? Dinosaura. Dinosaura? Tomáš jako vždycky říká na všechno dinosaurus. Dobře, tak uděláme dinosaura. Katka dělá Tomovi loutku dinosaura. Musí mít špičaté zuby. Tak, strašidelný dinosaurus. Poběžte, je oběd. Už jdeme. A po obědě si zahrajeme loutkové divadlo. Hurá! Teta udělala k obědu špagety. Ty špagety jsou vynikající. Vždycky jsou nejlepší. Vy to můžete posoudit, jste bratři. Ve všem jste stejní. Jak to myslíš? Tomášovi se pavouk líbí a pavoukovi se líbí Tom. Pepa si hrozně ráda hraje na to, že je svačina. Kde jsou ty čokoládové sušenky, tatínku? Včera jich tady byla ještě spousta. O, omlouvám se, maminko, nejspíš jsem je všechny snědl. Ten náš tatínek. Dobrou noc. Tome, co to provádíš? Máš mi pomáhat se svačinou?
Hoho, toho se neboj, Pepi. Prosím, tati, dej ho pryč. Hohohoho, není třeba se plašit. Hele, Tome, také jsi viděl toho pavouka? Dej ho pryč. Mám z něj strach. Není třeba se bát, Pepi. Pavouci jsou hrozně, hrozně maličkatí a neublíží ti. Ale neboj se, tatínek ti ho z pokoje vynese. Uá, ten je ale veliký, vidíte? Já radši dojdu pro maminku. Maminko? Ahoj, pane Štíhlonožko. Pepa je trochu statečnější. Líbí se mu v mém domečku pro panenky. Tak co, děti? Prý jste našli malého pavoučka. Odnesu ho z pokoje, abyste si mohli dál hrát. Mami, jmenuje se pan Štíhlonožka. Pan Štíhlonožka je docela veliký, že? Dětem se ten pavouček líbí. Já jsem našla rajčata, heč, heč. Výborně, Pepi. Rajčata. Takže jednu věc máme. Co je tam dál? Špagety. Pigety. Správně, Tome, ale říká se špagety. Pigety. Špagety jsou Pepino a Tomovo oblíbené jídlo. Kde asi ty špagety budou? Já je vidím! Tamhle špagety! Podívej, mami! Tady jsou špagety! Výborně, Pepi. A teď je hezky ulož do vozíku. Ano, mami. Špagety. Tome, říká se špagety. Špagety. Co je na seznamu dál, Pepi? Brambůrky. Brambůrky tam určitě nejsou. Doma jich máme spoustu, Pepi. Zkus to ještě jednou. Nemůžu si na nic vzpomenout. Ty si to pamatuješ, Tome? Dinosaurus. Dinosaurus? Tomášku, v supermarketu žádné dinosaury nemají. Ne, Tome. Další věc na seznamu je cibule. Cibule! Teď už jsem si vzpomněla. Tady je. Ano, správně. Jedna, dvě, tři, čtyři. Cibule! Velmi dobře. Už budeme mít skoro všechno, co jsme chtěli. Na seznamu je poslední věc. Rostlina? Je opravdu na seznamu? Ale ne, Tome. Poslední věc, co chybí, je ovoce. A? Do toho, Tome, vybereš si, jaké chceš. Kde mají ovoce? Tamhle je! Jsou tady jablíčka, pomeranče, banány a ohromné melouny. Tome, pořádně ses nenadechnul. Já vím, jak Tom vyfoukne bublinu. Namoč tyčinku do lahvičky, zvedni ji a zamávej s ní. Bubliny! Je to ještě lepší, když se rozběhneš. Počkej na mě! Tom si užívá vyfukování bublin a Pepa je zase praská. A je. Bublifuk najednou došel. Tati, mami, Bublifuk už nám došel. Jen se neboj, Pepo, já mám nápad. Maminko, přines mi kyblík, prosím. Ano, tatínku. Pepo, přines mi mýdlo. Ano, tatínku. Tomíku, ty mi přines tenisovou raketu. Kyblík, trochu mýdla, tenisová raketa. Co to ten tatínek zamýšlí? Napřed potřebuji trochu vody. Potom mýdlo. A teď tu raketu, prosím. Děkuji. A teď se dívejte. Tatínek si udělal svůj vlastní bublifuk. Tak poběžte.
Dávej pozor, tatínku, ať neuklouzneš. Jsem v pohodě. Možná stavění kostiček. A co vy ostatní? Kreslení, modelování, stavění kostiček? Stavění kostiček! Pro páničky, stavění kostiček je ale oblíbené. Každý chce sedět vedle sluněte Emily. Emily, koukni se, položíš jednu kostičku na druhou, takhle. Je lepší, když je položíš vedle sebe. Ne, ne, spíš takhle, Emily. Miau. Takhle je to správně, Emily. Ne. Ne, Emily, takhle. Děti, všechny krásně pomáháte, ale Emily, jak ty bys hrála s kostkama? Nejsem si moc jistá. Snad bych to mohla udělat takhle. Páj! Sluně Emily je ve stavění kostek moc dobrá. Je čas na hraní. Emily, chtěla bys si jít hrát ven s ostatními? Ano, prosím. Může někdo ukázat Emily, kde si hrajeme? Ano, paní Gazelo. Když je čas na hraní si venku, utíkají Pepa a její kamarádi do školní zahrady. Takového hluku. Pojďme vyzkoušet, kdo je nejhlasitější. Dobře, já jdu první. Squeak, squeak. To bylo docela hlasité. Teď zebra Zoja. Teď ovečka Zuzka. Teď pejsek Dany. To bylo velmi hlasité. Teď já. A já. Ne. Teď já. Pepa je nejhlasitější. Emily, zkus to. Nejsem si moc jistá. Prosím, Emily. Dobře, já to zkusím. Dědo, a může Poli ven z klece? Ano, ale musíš zavřít všechna okna a všechny dveře, aby ti Poli neuletěla. Ano, dědečku. Měj se, Pepi. Ahoj, Tomíku. Ahoj, babičko. Měj se hezky, dědečku. Ahoj, babičko. Měj se, dědečku. Nedala by si šálek čaje? Nedala by si šálek čaje? Tom popadl Políno krmení. Tome, toho zobání je trochu moc. Poli moc vyroste a potom praskne jako balón. Prask! Praskne jako balón, prask! Co je to za zvuk? Zmrzlina! Zmrzlina, hurá! Jejda, Tom zapomněl zavřít dveře. Zmrzlina, zmrzlina. Tohle je slečna Zaječice, zmrzlinářka. Paní Pašíková. Dobrý den přeji. 4x zmrzlinu, prosím. Děkuji moc krát. Tome, ty jsi zapomněl zavřít dveře. Poli by mohla ulítnout. Neboj se, Pepo. Poli je určitě pořád doma. Poli tady není. Tak jsme o ní přišli. Dědeček s babičkou teď budou velmi smutní. Možná bychom se mohli podívat do zahrady. Koukněte, co to je? Co pak to maminka vidí v zahradě? To je Poli! Hurá! Méďa na výletě. Pepa a její rodina dnes jedou na výlet. Tatínek udělal oběd. Pepo, Tome, máte zbalené věci? Ano, já si beru Méďu. Dinosaurus! Jestli si berete hračky, musíte si na ně dávat pozor. Ano, mami. Jste připraveni? Ano, tatínku. Můžeme vyrazit. Tom si zapomněl dinosaura. Ach, Tome, svého dinosaura si musíš lépe hlídat. Dinosaurus! Jste si naprosto jistí tím, že jsme nezapomněli ještě něco?
Ano, tatínku. Méďa! Já zapomněla Méďu! Kde jsi ho nechala, Pepo? Myslím, že na stole v kuchyni. Pepo, opravdu si musíš Méďu lépe hlídat. Méďa! Tak ještě jedno. Připraveni? Ano, tatínku! Tak jedeme! Tohle je výletní místo. A jsme tady. Hurá! Jak já tohle místo miluji. Je tu takové ticho a klídek. To je zebra Zoja s tatínkem. Pan Zebra je pošťák. Dobrý den, pane Zebro. Přivezl jste nám naši poštu? Ne, dneska nic nedoručuju, protože mám volno. Nej, my si tady dáme oběd. My taky. No jistě, mohli bychom si udělat velký piknik. Ano. Báječný piknik. Prosím, můžeme s Tomem odejít od stolu a jít si hrát se Zojou? Ano, Pepo. Jú. Ta lupa dělá z Tomových očí opravdu velikánské. A teď už jen potřebujete nějakou záhadu, kterou vyřešíte. Tati, co je to za hada? Záhada je něco, co detektivové dokážou vyřešit. Jako třeba najít věci, které se ztratily. No jasně, můžeme třeba najít Tomova dinosaura. Ten se pořád někde ztrácí. Dinosaurus! Pan Dinosaurus se nestratil. Oh, a co tvoje brýle, tati? Ty se taky pořád ztrácejí. Hohoho, ale dneska ne. Mám své brýle na očích. To není fér. Není tu žádná záhada. Nechceš, abych ti nějakou záhadu vymyslel? Ano, prosím. A tatínek vymyslí záhadu. Tak, co je na stole? Malinká rybička, Méďa, Kašpárek v krabičce a pan Dinosaurus. Přesně tak. Teď se podívejte velmi pozorně a zkuste si to zapamatovat. Rybička, Méďa, Kašpárek v krabičce a pan Dinosaurus. Zapamatovali jste si to? Ano. Dobrá. A teď běžte na malou chvilku ven. Zavolám, až budu hotov. Zní to, jako by tatínek běžel nahoru. A teď zase běží dolů. Tak jo, už můžete zase dovnitř. Jedna věc ze stolu zmizela. Víte, která? Pan Dinosaurus je tady. Rybička, Kašpárek. Tak co tedy chybí? Méďa. Výborně, Méďa je pryč. Velmi dobře, děti moje. To bylo pro nás moc snadné, jsme slavní detektivové. Aha. Proč pak ti kluci tolik pláčou? Tom a Ríša pláčou pokaždé, když si hrají spolu, tati. Jsou prostě malí na to, aby si hráli pořádně. Mohli byste se k ním vy dvě velké holky připojit? Jasně. Můžeme jim pomoct stavět hrady z písku. Výborný nápad. Pojďme na pískoviště. Tom a Ríša milují pískoviště. Tome, Ríšo, dnes spolu budeme stavět hrady z písku. Nejdřív naplníme tyhle kyblíky pískem. Otočíme kyblíky dnem vzhůru a trochu na ně poplácáme. Teď sundáme kyblíky. A je to. Ríša udělal hrad z písku. A je to. I Tom udělal hrad z písku. Vidíte? Hrát si spolu je zábava. Ach ne, tahle hra nedopadla moc dobře. Za to může tvůj bratříček, protože zničil Tomíku v hrad z písku. Tvůj bratr zničil hrad mého bratra jako první. Dost. Vy dvě jste měli přece naučit Ríšu a Toma hrát si hezky společně. To je pravda. Jsme velké holky. A Tom a Ríša jsou moc malí, aby si uměli společně hrát. Já mám nápad, děti. Tome, co je tvoje nejoblíbenější věc na celém hřišti? Houpy!
Tom miluje houpačky. Je trochu obtížné houpat se sám na houpačce. Pápa, ptáčkové, jdeme pro vás udělat strašáka. Tohle je dědečkova zahradní kůlna. Tady mám spoustu věcí na výrobu strašáka. Nejdříve potřebujeme dva klacky a nějaký provázek. Našli jsme to! Pepa našla klacky. Tom našel provázek. Výborně. Přivážu klacky k sobě, aby tvořili tělo. Babička našla slámu a starý sáček. Skvělé. Dám tu slámu do sáčku a udělám hlavu. A teď potřebuje strašák něco na sebe. Tady je taška starých věcí. Tom našel šaty. Ale Tome, pan strašák určitě nechce nosit šaty. Pepa našla kabát. Velmi dobře, Pepo. Tom našel klobouk. Velmi dobře, Tome. Pan strašák nemá obličej. To je pravda. Chtěli byste mu s Tomem obličej namalovat? Ano, prosím. Tom maluje oči a nos. Pepa maluje pusu. To je výborné. Pan strašák je připraven. Hurá! Ptáčkové vyzobávají dědečkova semínka. Podívejte, ptáčkové jsou zpět. Jen se neboj, Pepo, pan strašák je vystraší a odlétnou. Funguje to, pan strašák zahnal ptáčky pryč. Hurá! Výborně, tak a teď už ta má semínka nikdo nesní. Je opravdu větrno. Zahrajeme si, abychom se zahřáli. Teď já. Nechci, aby se míčku tálel tamhle. Vítr míčku tálí pořád dál. Míč nám spadl do jezírka. Vezmu si klacík a přitáhnu ho. Musíš ještě kousek dál, tati. Dávej pozor, tatínku. Jen se neboj, už ho skoro mám. Tati, je ta voda studená? Tak trošičku. Vítr míč vyfouknul z jezírka zase ven. To je prima. Ano, to je náhodička. Začíná to pěkně fičet. Držte si čepice. Ach ne, vítr Tomovi strhnul čepičku z hlavy. To nic, Tomíku, tatínek ti čepici chytí. Rychle, tati! Hele, je tamhle na tom stromě. Tak tam vyšplhám a podám ji. Ten strom je moc tenký, aby unesl tvoji váhu, tatínku. Aha, jak se k té čepici dostaneme? Jednoduše, trochu s tím stromem zatřesu. Budu s ním muset zatřást pořádně. A já myslel, že takové věci se stávají jenom mně. To není k smíchu. Je to trošičku směšné, mami? Ano, je to legrační. Kde je Tomova čepice? Máš ji na hlavě. Tak, tady ji máš, Tome. Je téměř čas jít domů a všichni rodiče již dorazili. Mami, tati, dělali jsme časovou schránku. Pan Pašík, jdete včas, abyste nám pomohl vykopat díru. Ale samozřejmě. Tatínek kope díru pro časovou schránku na školní zahradě. Tak. Můžeme to už vykopat? Haha, kde pak? Schránka se trvá v zemi dlouhá léta. Ale já nemůžu čekat tak dlouho. Pepo, ty jsi stejná jako tvůj tatínek, když byl malý. Opravdu? Ano, pamatuju si to, když jsem byla jeho učitelka.
Vy jste učila mého tatínka? Ano, vyučovala jsem vaše maminky i tatínky, je to tak? Ano, paní Gazelo. Když byli vaši rodiči ještě malí, taky dělali časovou schránku. Ano, dělali. Zakopali jsme ji vedle malého stromku. Můžeme ji vykopat? Ano, myslím, že jsme ji zakopali přímo tady. O, myslel jsem, že to byl mnohem menší strom. Vždyť to už je moc, moc dávno a ten strom od té doby trochu vyrostl. Něco jsem tu našel. Naše stará časová schránka. Hurá! Už se nemůžu dočkat. Ustupte kousek, děti. Ano, paní Gazelo. Co pak to tu máme? O, starý komiks. To byl můj oblíbený komiks. Plechová hračka. Moje oblíbená hračka. Hudba. Moje oblíbená nahrávka. A ještě jedna velmi stará mrkev. Ta je moje. Výborná volba, mami. Oh, a videonahrávku vašich maminek a tatínků, když byli malí. Oh. To je mince. Páni. Možná, že to je pirátský poklad, děti. Oh. Pojďme si udělat sbírku všech věcí, které najdeme. Ano. A dáme je do Tomova kyblíčku. Jaké překvapení asi čeká v tomhle jezírku? Vypadá to, že tady v tomhle nic není. Vždycky tam něco je, Pepo. Podívej se blíž. Juu, něco tam je. Ano, to je krab. Oh! Krab štípe dědečka do prstu. Oh! Au! Zlobivý pan krab. Podívej, Tome. Pan krab chodí bokem. Tom předstírá, že je krab. Pepa chce být taky krab. Koukněte, jsme zlobivý kraby. Štíp, štíp, štíp. Štíp, štíp, štíp. Pomoc, jsou tady dva zlobivý kraby a snaží se mě štípnout. Štíp, štíp, štíp. Jsme zlobivý kraby. Štíp, štíp, štíp. Už, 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 zlobivý kraby. Jděte zpátky do svých jezírek. Ano. Pojďme se podívat po dalších. Co to vidíte? Mořskou mušli. Slyšíte v ní hukot moře? Jak to myslíš? Když si položíš mušli na ucho, uslyšíš v ní moře. Páni, já slyším hukot moře. Tak dobře, tady je máš, Tome. Noviny patří do červeného koše, Tome. Teď máme vytříděných dost věcí, abychom mohli zajet do sběrného dvora. Hurá, tak jedeme! Maminka nese lahve, Pepa nese plechovky a Tom nese noviny. Všichni připraveni? Ano, tatínku. Tak jedeme! Třídění, třídění, recyklovat jedem. Plechovky, láhve a noviny. Třídění, třídění, recyklovat jedem. Tohle je sběrný dvůr slečny Zaječice. A jsme tady. Hurá! Dobrý den. Dobrý den, přejeme. Přijeli jste něco zrecyklovat? Ano, přijeli. Výborně. Jsem s tím. Co to vlastně dělá? Recykluje všechna rezavá stará auta. Páni. Kdo ví, do kterého koše se dávají lahve? Do zeleného. Správně. A plechovky patří do modrého. Výborně, Pepo. Tom chce dát do kontejneru noviny. Dobře, Tome. Teď můžeš ty s novinami. Tak. To by snad pro jeden den stačilo. Ano. Jedeme domů.
Tom miluje svoji loďku na klíček. Mami, můžeš natáhnout i moji loďku? Tvoje loďka nepotřebuje natahovat, Pepo. Loďka Pepy je plachetnice. Za pomoci větru popluje sama. Mně se moje lodička nelíbí, protože nechce plout. To je proto, že dnes nefouká vítr. Možná potřebuje malou pomoc. Nadechnu se, fouknu a tvoje loďka odpluje. Hurá! Ta plula opravdu rychle. Pepa miluje svoji plachetnici. Ne. Tady jde její kamarádka ovečka Zuzka. Nazdárek. Ahoj, Zuzko. Pouštíme si tady lodičky. Ne. Já jsem přinesla rychločlun. Funguje na klíček? Ne, je totiž na baterky. Zuzčin rychločlun využívá baterky, aby se rozjel. Skvělý rychločlun. Promiňte, paní Kachno. A tady je pejsek Dany s dědečkem Burácem. Ahoj, kamarádi. Ahoj, Dany. Dědeček mi vyrobil tenhle kolesový parník. Páni, to je úžasné. Jak to funguje? Je to poháněné parou. Jenom zmáčknu tuhle páčku. Fantastický kolesový parník. Tady je Rebeka s maminkou. Ahoj, přátelé. Ahoj, Rebeko. Hrajeme si tady s loďkami. Hele, tamhle je pejsek Dany a jeho dědeček Burác. Pejsek Dany a jeho dědeček Burác také uvízli v zácpě. Ahoj, Pepo. Jedeme právě k dědečkovi a babičce na oběd a přijedeme pozdě. Je 1 hodina. Přijedou pozdě, jako obvykle. Co dělají tvoje brambory? A vidím, že se potřebují ještě chvíli péct. Tady babička Pašíková. Ahoj, babičko. Zůstali jsme v dopravní zácpě. Nevadí. My jsme se také opozdili. Dědeček to neodhadnul s přípravou brambor. Zatím pápa, ti drahouškové zůstali v dopravní zácpě. Jak to tak vypadá? Mám ještě čas zajet pro další brambory. Dědečku. Posouváme se tak hrozně pomalu. Nikdy k babičce a dědečkovi nedojedeme. Pepa má pravdu. Měli bychom jet jinudy. Ale tady nejsou jiné silnice. Ukážu ti zkrátku. Papa, kamarádi, my pojedeme zkrátkou. Ahoj, Pepa. Hodně štěstí. Maminka to bere zkrátkou, aby se dostala mimo zácpu. Zkrátka je velmi krkolomná. To je legrace. Jsi si tím jistá? Věř mi. Ahoj, kačenky, my to bereme zkrátkou. Hele, tamhle je zase hlavní. Výborně, maminko. Ale to jsme zase za Danyho odtahovkou. Ahoj. Vítejte zpět. No nazdar, maminčina zkrátka moc dobře nezafungovala. Fajn, oběd je hotov. A nejdůležitější ze všeho je, že ty brambory jsou hotové. Oběd je hotov, ale Pepa s rodinou tady ještě nejsou. Můžeme si ještě chvíli hrát, mami. Ne, šup do koupelny. Nejste s Tomem ani trochu ospalí? Ne, tati. Nejsme ani trošičku ospalí. Pepa s Tomem možná ospalí nejsou, ale já ano. Já také. Než půjdou Pepa a Tom do postýlek, musí se vykoupat. Pepa ráda cáká. Tom taky rád cáká. Pepa i Tomí rádi cákají. Tak už dost s tím cákáním. Pěkně usušit a šup do pyžámek. Mohli bychom ve vaně zůstat ještě chvíli, mami. Koupání už skončilo. Teď si vyčistíte zoubky. Než jdou do postýle, Pepa a Tom si vyčistí zuby. Tak.
Tak dobře, konec čištění. A do postýlek. Ale zoubky potřebují ještě chvíli čistit. Až budete v postýlkách, tatínek vám přečte pohádku. Juhu! Pepa a Tom milují pohádky. Když Pepa zaleze do postýlky, přitáhne si pokaždé k sobě Méďu. Když Tomík vleze pod peřinu, vždy si vedle sebe uloží pana dinosaura. Tak co, teď už jste ospalí? Ne, tati. Ještě je tady spousta a spousta pohádek. Tatínek vám přečte jen jednu pohádku. Ze které knížky? Z Červené opičky, prosím. Ho, tak dobře. Budu vám číst z Červené opičky. Pepa a Tom milují knihu o Červené opičce. Byla jednou jedna... Promiň, tatínku. Byla jednou jedna červená opička. A ta se moc ráda... koupala a čistila si zoubky. A pak se schovala pod peřinku a usnula dřív, než byste řekli švec. Dobrou, červená opičko. Když se Rýša nerozeběhne, nedoskočí moc daleko. Rýšo, připravit pozor teď. Rýša skočil dál než Tom. A vítězem je zajíček Rýša. Pamatuj si, že není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. A další závod je štafeta. Každé dítě si vybere rodiče, se kterým bude soutěžit. Pepo, vyber si mě. Ale táti, ty nejsi v běhání zrovna moc dobrý. Byl jsem, když jsem byl malé prasátko. Ale teď už máš moc velké bříško. Ale pořád si dosáhnu k palcům. Skoro. Dobře, tak jo. Ale musíš běžet opravdu hodně rychle. Maminky a tatínkové poběží první půlku závodu a potom předají štafetový kolík dětem. Maminky a tatínkové, připravit pozor teď. Tatínek je ve vedení. Děkuju, tati. Vedl jsi moc dobře. Teď je řada na mě vzít. Pepo, si... přestaň mluvit a běž. A vítězem závodu je sluně Emily. Hurá! Ach, tati, já jsem ještě nic nevyhrála. Nic se neboj, Pepo, ještě je tu jedna disciplína. A teď přichází poslední disciplína. Přetahování lana. Kluci proti holkám. Až řeknu teď, musíte začít tahat za provaz vší silou. Mami, potřebuji brýle. Cože? Péťa mi kontroloval oči a potřebuji brýle. Vím jistě, že máš oči v pořádku. Ne, mami, když zavřu obě oči, tak nevidím vůbec nic. Ale se zavřenýma očima nikdo nic nevidí. Co pak to tady slyším o brýlích? Péťa totiž ví o brýlích všechno. Jeho tatínek je oční optik. Dobře, Pepo. Tak vyrazíme k optikovi, aby ti zkontroloval oči. Chci jít teď hned. Tome, chceš také zkontrolovat oči? Ne. Pepa je u optika. Ne. Pan Poník je oční optik. Ahojky, Pepo, prosím, posaď se. Co pro tebe mohu udělat? Potřebuji zkontrolovat oči, prosím. Samozřejmě. Nasaď si tady ty speciální brýle a teď se koukni na tabuli. Pan Poník teď Pepě vyšetří zrak. Mohla bys přečíst tahle písmena? Dobře. A, B, C, D, E, F. Dobře. Teď tyhle číslovky, prosím. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Velmi dobře. A teď tyhle barvy, prosím. Červená, zelená, oranžová, modrá, žlutá, fialová. Výborně. Zatímco budu dělat výsledky, mohla bys si vybrat brýle? Ano, prosím. Co bys říkala takovýmhle, Pepo?
legrační. No jasně, a co třeba tyhle? Ty jsou moc velké. A co tyhle? Tady je děda Burác. Pomoc, naše auto se porouchalo. Dani, podnikneme záchranou akci. Hurá! Vzhůru k záchraně! Vzhůru k záchraně! Hele, to je Dani a dědeček Burác! Hurá! Děda Burác ví o autech úplně všechno. Co, je to vážné? Ne, jenom vám došel benzín. A co máme dělat? V mé dílně je spousta benzínu. Odtáhnu vás tam. Děda Burác stáhne Pepino auto zpátky ke své dílně. Děda Burác tankuje do nádrže benzín. Děkuju, dědo Buráci. Přijíždějí i ovečka Zuzka s maminkou. Ne. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzko. Došel nám cestou benzín, ale děda Burác nás zachránil. Jú, to je napínavé. Ahoj. Ahoj, Zuzi. Ach ne, z pneumatiky mi ušel všechen vzduch. To by nás děda Burác mohl zachránit. Taky si myslím. U telefonu děda Burác? No tak, nic nezoufejte, už jsem na cestě. Zhůru k záchraně. Mohla bych jet také. Tak si naskoč, Pepo. Zhůru k záchraně. Zhůru k záchraně. Ahoj, Zuzko. Přijeli jsme vás zachránit. Juhu. Děda Burác naplní pneumatiku vzduchem. Tatínku, a ty víš, kam jdeme? Ano, samozřejmě, že vím. Najdeme vůbec někdy náš dům, tati? Jistě, že ano, Pepo. Jsme u nás na zahradě. Jejda, to jsou kačenky. Ahoj, paní kačenko. Ztratili jste svoje jezírko? My se taky ztratili. Neztratili jsme se. Já vím přesně, kde jsme. Tak zatím, kachničky. A hodně štěstí při hledání. Tatínek našel kachní jezírko. To je ale klika. Ano, to je náhodička. Tatínku, paní Kačenka říká, že děkuje. Nemáte opravdu zač, paní Kačenko. No, a teď najdeme náš dům. Vím jistě, že je tímhle směrem. Haló? Neslyšeli jsme něco? Ano, zaslechla jsem, že někdo volá. Haló? Je to paní Zaječice s Rebekou a Rýšou. Ahoj, Pepo, my se ztratili. Ahoj, Rebeko, taky jsme se ztratili. Chtěli jsme jít s bráškou na hřiště. To my taky. Ale je velká mlha, abychom ho našli. Tak pojďte, kamarádi. Vrátíme se domů, než se mlha zvedne. Tatínku, a víš, kam to jdeme? Ano, jistě, že to vím. Tudy. Ano, tatínku. Aha, našel jsem náš kopeček. Brzy budeme doma. Sláva! Náš dům by měl být přímo tady. O, tatínek našel žebřík. To je divné. Na zahradě nemáme žádný žebřík. Co kdyby zdala pryč starého kašpárka v krabici? Tak jo, teď si na řadě ty, tati. Co? Všichni si musíme něco na ten bazar vybrat. Já dám tenhle klobouk a Tom si vybral starý balón. Takže co dá pryč, tatínek? Už vím, televizi. Ne, televizi ne. Ne, je moc užitečná. Už vím, ty smradlavé pantofle. Ne, smrdí až moc. Už vím, tatínkovo staré křeslo. Ale to je starožitné.
Co znamená starožitné? Starožitné znamená velmi staré a cenné. Ale našel si ho na smetišti, tatínku. Není cenné. Bylo by hodně cenné, kdybych ho opravil. To by ale trvalo celou věčnost, tatínku. Tak už vím. Dám tam tyhle oblíbené ponožky, co mi dala babička. Bezva. Přišla jsem si pro věci, které chcete věnovat do bazaru. Tady jsou. Děkuji. A co byste říkala tomuhle starému křeslu? Jste šlechetní. Ahoj. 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 Mami, ty jsi dala pryč to tátovo křeslo? Pš, neříkej mu to, ani si nevšimne. A je tu den konání bazaru. Ahoj. Dobrý den. Pepo, co s tímhle křeslem? Je to starý krám, ale co ho rozštípat a udělat si tábora? Ale je to starožitnost. Vážně? Tatínek mi říkal, že má velikou cenu. To jsem nevěděla. Já na něj vyhodím cenu. Tak jo. A tady máme Rebeku s jejím bratříčkem Ríšou. Ahoj, Rebeko. Ahoj, kamarádi. Ríšo, přidržuj se téhle desky a tak budeš trénovat nožičky. Tome, chceš si taky procvičovat nožky? Moc prýma, ale necákejte tolik. Velké děti necákají. My už jsme moc dobří plavci a až budou Tom s Ríšou starší, budou plavat tak jako my. Mám pravdu, Rebeko? Ano. Ríša má kropící konvičku. Nech toho, Ríšo. Ajeje, Ríša upustil kropící konvičku rovnou do bazénu. Mami! Je mi líto, Ríšo, ale nedosáhnu na ní. Je moc hluboko. Mami! Neumím se potápět, Tome. Ani já se neumím potápět, Tomíku. Prosím, podrž mi brýle, maminko. Hurá! Tady ji máš. Ahoj! Hráli jsme si na to, že jsme šnečci. Ne. Můžeme být taky šnečci. Mám takový dojem, že nemám dost košíků pro všechny. Ale mohli byste být něčím jiným, něčím zajímavým ze zahrady. Mrkvičkou. Zajíček Rebeka má ráda mrkev. Ne, Rebeko, žádná mrkev. Pojďte se mnou. Co je to za vnučivý zvuk? Vychází tamhle z toho domečku. Dědo, proč ten domeček pro panenky vydává takový bručivý zvuk? To není domeček pro panenky, Pepi. Tohle to je včelín a říká se mu úl. Hele, a tady je jedna včela. Co to dělá? Sbírá nektar z květů a pak letí zpátky do úlu udělat z něj med. Já mám ráda med. Co kdybychom si zahráli na včely? Bzz, bzz, bzz. Ano, budeme včelky. Bzz, bzz, bzz. To jsou ale pilné včelky. Ano, jsme pilné včelky. Bzz. Ale teď už musíme letět zpátky do úlu a dělat med. Ale, co pak to tady máme? Babi, jsme pilné včelky. Bzz, bzz. Aha, a nedali by si pilné včelky toustík? Ano, prosím. A s čím by si ho dali? S medem. Tak to máte štěstí, protože jsem právě připravila toustíky s medem. Juhu! Já jsem ráda včelkou, protože ty jedí spousty dobrého medu. A já jsem ráda šnekem, protože ti baští výborné dědovy saláty. No. Poslední patro. Dveře se otvírají.
tohle je tatínkova kancelář. Ahoj, Vespolek. Ahoj, pane Pašíku. Ahoj, pane Pašíku. Pan Zajíc a paní Kočičková pracují s tatínkem. Dnes tu sebou mám dva mimořádné návštěvníky. Pepu a Toma. Jaká čest. Jdeme na malý průzkum. Pane Zajíci, můžeme začít vaším stolem? Ale zajisté můžete. Moje práce je pouze a jen o číslech. Dívejte se, vezmu velmi důležitý kousek papíru, potom vezmu razítko a takhle orazítkuju papír. Páni! Pan Zajíc má skvělou práci. Můžu taky něco orazítkovat? Samozřejmě, jenom ti najdu nějaký ten papír. Tady nějaký papír je? Možná bychom měli použít nějaký čistý papír. Tady máš. Pepě se líbí razítka pana Zajíce. Líbí se mi razítkování pana Zajíce. Tak jdeme dál. Další je na řadě stůl paní Kočičkové. Ahoj, Pepo a Tome. Dobrý den. Dobře se dívejte, moje práce je vytvořit tvary v počítači. Potom všechny tvary vytisknu. Páni! A tady je další výtisk. Děkuju vám. Paní Kočičková má krásnou práci. Můžu to taky zkusit? Možná je teď řada na Tomovi. To je pravda, Tome. Teď je z prací řada na tobě. Tom dělá modré trojúhelníky. Teď je vytiskneme. Líbí se mi práce, paní Kočičkové. Chcete si teď prohlédnout můj stůl? Ano, prosím. Dědeček použil k hledání zakopaného pokladu detektor kovů. Aha! A detektor kovů něco našel. Tak začneme kopat. Je tu jen tahle mince. Poklad. Jubi! Pokusíme se najít něco víc. Aha, našli jsme něco dalšího. Zní to jako velká věc. No nazdar. Tenhle kousek pokladu je opravdu těžký. To je pěkné. To není moc velký poklad. Je to starý, rezavý nákupní vozík. S tím hledáním pokladu to už stačilo. Kdo by si chtěl postavit velký hrad z písku? Já! To je skvělý nápad, babičko. Já se jdu podívat na palubu. Babička pomáhá dětem postavit velký hrad z písku. A dědeček dělá důležité věci na lodi. A to je pohoda. Možná, že si na malou chviličku zavřu oči. Babička a děti stavějí velký písečný hrad. Potřebují velké množství písku. Své kyblíčky použili na stavbu věžiče. To je ale krásný hrad. Je čas jet domů. Ale kde je loď? Hele, babi! Ach ne, dědeček usnul a loď odplouvá pryč. Musíme dědečka probudit. Zakřičte, jak nejvíc umíte. Dědečku! Vstávej! Vstávej! To ne, dědeček pořád spí. Dědeček už je daleko, aby nás slyšel. Uvízli jsme na pirátském ostrově. Jsme trosečníci. Možná tu zůstaneme stovky let. Možná budeme muset jíst divoká zvířata a bobule. Tom nechce mít na hlavě prší čapku. Pepo, Tome. Pojďte dovnitř. Na hraní venku teď už prší až moc. Ach, Tome. Kde máš čepici? Tom se nachladil. Chudinko malý Tomínku, to se mi vůbec nelíbí. Žádný strach, zavolám doktoru Huňáčovi. U telefonu je doktor Huňáč. Aha, dejte Toma do postele a hned jsem u vás. Děkuji vám, doktore Huňáči, nashledanou. O
odvezou teď Toma do nemocnice a dají mu tam léky, tati? Ne, Tom musí jít do postýlky. O, takže náš Tom není zase až tak moc nemocný. To je nechutné, má. Ubožátko, Tomínku, šup rovnou do postýlky. Tome, musíš teď zůstat hezky v posteli. Ne. Tom prostě nechce v posteli zůstat. Tome, musíš tu zůstat, dokud se ti neudělá lépe. Proč? No, protože musíš být v teple. Proč? No, protože nám to řekl doktor Huňáč. Zdravíčko, tak kde mám pacienta? Otevři pusu a řekni a. Tom má tak trochu strach. Pepo, jsi velká a statečná. Mohla bys Tomovi ukázat, jak se řekne a. Jistě, že. Tom se jenom nachladil. Takže Tom potřebuje léky. Ne, ale potřebuje teplé mléko a spánek. Tomu pomůže se z toho vyspat. Děkujeme, doktore Huňáči. Rádo se stalo, hezký den. Červený lístek vyhrává led balónem. Sláva! Všichni na palubu na led balónem. Kolik bude pasažérů, prosím? 4, prosím. A Méďa a dinosaurus. Oh, takže s Méďou a dinosaurem to máme 6. Všichni na palubu. Tak honem, pane Pašíku, vyskočte. Odvázat hlavní lano, vytáhnou kotvu plnou parou vzhůru. Velmi působivé, slečno Zaječice, musíte být vynikající pilot. Vlastně ani ne, tohle je moje první cesta balónem. Pevně se držte. Slečna Zaječice zatopila pod balónem a už se vznášejí do nebe. Ahoj! Ahoj! Nechtěl by někdo navigovat podle mapy? Já, ano. Víš to jistě, tatínku? Umím číst v mapách velice dobře. Tahle mapa je ale nějak složitá. Mám letět ještě výš? Ano, prosím, výš, výš. A balón stoupá přímo k obloze. O, kam až to nebe vede? Jen se neboj, Pepo, jen prolétáme mrakem. A nebe je zase zpátky. Náš balón velký je, větší než koule měsíce, vznáší se k nebesům, až k modrávým obzorům. Koukni, Méďo, letíme opravdu vysoko. Pepo, dej pozor, ať ho nepustíš. Méďo, upustila jsem Méďu. Jenom se neboj, Pepo, Méďu zachráníme. Pevně se držte. Letíme dolů. Pepa s Tomášem si to řádění v kalužích užívali. Mám nápad, Tome. Půjdeme se ukázat tatínkovi. Pro paníčka, děti. Tati, tati, hádej, co jsme dělali. Nech mě přemýšlet. Dívali jste se na televizi? Ne, ne, tati. Koupali jste se ve vaně? Ne, ne. Já už vím. Skákali jste do kaluží plných bláta? Ano, ano, tati. Skákali jsme do blátivých kaluží. Ho, ho, a podívejte se, jak vypadáte. No nic, je to jen bláto. Pojďte se honem umýt, než vás uvidí maminka. Tati, až se umyjeme, budete si s maminkou s námi hrát? Ano, můžeme si jít hrát na zahradu. Obě děti mají nazuté holínky a maminka s tatínkem také. A.
Maminka s tatínkem se k ní přidali a tak v té kaluži skákali všichni. Ale tatínku, podívej se, jak vypadáš. Je to jen bláto. Tomova oblíbená hra je vyhazovat dinosaura vysoko do vzduchu a chytat ho, když padá dolů. Pepa s tatínkem hrají dámu. Vyhrála jsem, tati. O, výborně, Pepi. Tomíku. Ale co pak se stalo? Můj dinosaurus. Copak? Ty jsi ztratil pana dinosaura? A opravdu? Tom svého dinosaura ztratil? Nic se neboj, my pana dinosaura najdeme. To je práce pro detektivy. Tati, co je to detektiv? Detektiv je velmi důležitá osoba, která umí hledat různé věci. To jsem já umím hledat všelijaké věci. Dobrá, Pepa je tedy detektiv. Slyšíš, já jsem detektiv a pomůžu ti tvého dinosaura najít. Možná by měl náš detektiv položit Tomovi pár otázek. Tome, kde je pan dinosaurus? Jenže to je právě to, co Tomáš neví. Detektiv by se měl snažit uhádnout, kde ten dinosaurus je. Už vím, já vím, kde je. Tomík si bere dinosaura vždycky sebou do vany. Takže bude určitě ve vaně. Ale dinosaurus ve vaně nebyl. Oh, už vím, kde dinosaurus je. Tomáš si vždycky bere na noc dinosaura sebou do postele. Babička s dědečkem si pořídili papouška. Pepo, Tome, tohle je náš papoušek. Je to holka, říkáme jí Poli. Krásná Poli. Krásná Poli. Páni. Jsem chytrý papoušek. Jsem chytrý papoušek. Mami, proč Poli opakuje všechno, co babička říká? No, tak to papouškové dělají, předvedu ti to. Ahoj, Poli. Ahoj, Poli. To je ale nádherný papoušek. To je ale nádherný papoušek. Tak honem, všichni pojďte, svačina. Pepi, Tome, poběžte, čokoládový dort už čeká. Ano, už jdeme, babi. Pepa s Tomášem strašně rádi jedí čokoládový dort, ale dnes pospíchají, aby byli co nejdříve zpátky a hráli si s papouškem Poli. Dojedeno. Vy jste sebou ale hodili. Babi, můžeme už prosím odejít a jít se podívat na Poli? A máte už úplně všechno dojedeno? No. Tak tedy běžte. Hurá! Tomášku, řekni Poli něco. Tom se trochu stydí. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je mináčku, počítač se asi rozbil.
Tatínku? Tatínku? Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Nedám! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Pepi, vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady. Dobře, musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem Čuník uprostřed. Maminka je Čuník uprostřed. Chytej, Tome! Nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Hop, zkus to znovu. Ještě jednou. Ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky. Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi, teď je řada na tobě. Tome, chytej. Hurá! Chytla jsem ho. Tome, teď jsi Čuník ty. Pozor, házím. Pozor, chytej, Tome. Občas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome, neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít. Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle. Je, mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Ach. Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny. Tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát. Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle. Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš.
Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.